Takže ahoj, já jsem Eduard Birke a vítám vás u dalšího videa se sériovými vrahy. Dneska se společně podíváme na dlouho očekávaný příběh Jacka Rozparovače. Já nejspíš nebudu zdržovat, protože scénář tomuhle videu má nějakých 16 stránek, což je podobně jako bylo video o Zodiakovi. A mně nezbývá nic, než vám popřát příjemnou zábavu. Pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého, protože příběh Jacka Rozparovače právě začíná. V historii zločinu se můžeme setkat s nespočtem sériových vrahů. Každý z nich má jiné motivy, ať už se jedná o motivy sexuální, loupežné, vztahové nebo například ideologické. Většina sériových vrahů, o kterých spolu mluvíme, byla dříve či později chycena. Někteří však dodnes unikají spravedlnosti a my jen můžeme hádat, kdo za jejich hrůznými činy stojí. V minulém díle jsme si řekli něco o řádění sériového vraha, který se nazýval Zodiak. Dnes vám představím druhého, ještě mnohem známějšího nepolapeného sériového vraha. Všichni ho známe pod jménem Jack Rozparovač. Podíváme se na jeho potvrzené i domnělé vraždy, ukážeme si pár nechutných fotografií a nakonec si ukážeme i pár podezřelých. Dokonce se dnes podíváme na muže, který podle nejnovějších faktů nejspíše byl tímto tajemným sériovým vrahem. V dnešním příběhu se přeneseme do 19. století. Během něj Anglie zažívala velký příliv irských přistěhovalců, kteří se stěhovali zejména do hlavního města, tedy do Londýna. Stěhovali se zejména do části, která byla nejblíže původnímu přístavu. Tato část města se nazývala East End. Kromě irských přistěhovalců do Londýna utíkají také ruští židé, kteří se v tu dobu potýkali s rasovými nepokoji. East End, konkrétně i pak jeho čtvrť Whitechapel, se stává čím dál tím více přeplněnou. Zhoršují se pracovní a bytové podmínky a vzniká nová spodní třída společnosti. Díky těmto příšerným podmínkám zemřelo v East Endu 55% dětí dříve, než dosáhli 5. roku života. Se špatnými životními podmínkami roste mezi spodinou i kriminalita, násilí a drogová závislost. Špatná ekonomická situace pak donutila spoustu žen k prostituci, aby vůbec přežili a aby mohli uživit své děti. V říjnu roku 1888 pak londýnská policie odhaduje, že ve Whitechapelu se nachází 62 nevěstinců, ve kterých pracovalo okolo 12 žen. Nálada ve Whitechapelu houstne a dochází k čím dál tím častějším neklidům, demonstracím a policejním zásahům. Whitechapel je tak spojován se zločinem, prostitucí, rasismem, antisemitismem a obecně je vnímán jako doupě všeho nemorálního. Tahle myšlenka pak byla posílena na podzim roku 1888, kdy se v novinách dočítáme o sérii brutálních vražd. Ty má na svědomí někdo, komu se dnes neřekne jinak než Jack Rozparovač. Jeho oběti byly ženy, které si vydělávaly na živobytí prostitucí. Typické Rozparovačovy vraždy byly spáchány na veřejných nebo alespoň částečně veřejných místech. Problémem je, že kvůli vysoké kriminalitě v oblasti East End není zcela jasné, kolik žen vlastně Jack Rozparovač zabil. Oficiálně se jich uvádí 5. Těm se říká kanonická pětice. Dnes už ale díky přezkoumání případu víme, že jich může být mnohem více. Tajemný příběh o nepolapeném sériovém vrahovi s největší pravděpodobností začíná o velikonočním pondělí 2. dubna 1888.
45-letá vdova Emma Elizabeth Smithová se chystá do práce. Její zaměstnání by se dalo označovat za nepříliš šťastné. Patřila mezi jednu z těch nejnižších tříd prostitutek, které své zákazníky hledaly v jakémkoliv temném rohu náměstí, zapadlých uliček, pasáží nebo dokonce zadních dvorků obytných domů. Povolání prostitutky v té době nebylo příliš bezpečné. Emma Elizabeth Smithová tak často chodívala domů pomlácená smodřinami a dokonce si své domácí stěžovala, že ji jeden ze zákazníků vyhodil z okna. Emma měla také problémy s alkoholem a často během opilosti zažívala nepříčetné stavy. Celkově toho o ní a její minulosti moc nevíme. Jeden z jejich známých, bývalý policista Walter Dew, ji popsal takto. Emma. Té ženě mohlo být něco přes 40. Byla docela tajemná. Svou minulost nechala hozenou někde v dáli a neodhalovala ji ani svým nejbližším přátelům. Jediné, co mi kdy o sobě řekla, bylo to, že je vdova, která před 10 lety opustila manžela a spálila všechny mosty se svými dosavadními známými. Na Emmě Smithové bylo něco, co naznačovalo, že kdysi musela žít docela pohodlný život. Mluvila až zvláštně spisovně a kultivovaně. Jednou, když jsem se Emmy zeptal, proč se tak odtrhla od svého starého života, mi trochu váhavě odvětila, teď by to stejně nikdo nepochopil, stejně jako to nikdo nechápal tehdy. Nějak žít musím. Osamělá, dokonce osamělejší než jiné místní prostitutky, se Emma procházela ulicemi Whitechapelu. Toho pondělního večera Emma opouští ubytovnu pro chudé, kde bydlela. Nevíme zcela jistě, kam měla Emma namířeno, ani co měla v plánu dělat. Odhaduje se však, že se šla opít do jednoho z místních pubů a následně vyrazila hledat zákazníky. Asi čtvrt hodiny po půlnoci, tedy v úterý, 3. dubna 1888, Emmu spatřila její spolubydlící Margaret Hayesová. Viděla jí, jak mluví s neznámým mužem v tmavém oblečení. Co je zajímavé je to, že Margaret Hayesová byla tu noc napadena dvěma neznámými muži. Ti se jí zeptali, kolik je hodin, a jeden z nich jí následně udeřil do zubů. Pak oba muži utekli. Okolo 4. a 5. hodiny se Emma Smithová vrací domů. Její obličej silně krvácel, měla téměř uříznuté ucho a silně krvácela z oblasti intimních partií. Své domácí řekla, že ji takto zřídili nějací muži. Tí pak následně okradli o všechny peníze. Emma bohužel nedokázala popsat vzhled mužů, kteří ji napadli. Jediné, co si pamatovala, bylo to, že tomu mladšímu mohlo být okolo 19 let. Emmě Smithové se do nemocnice příliš nechtělo. Nakonec si však donutili její spolubydlící, Margaret Hayesová a Annie Leeová. Během cesty do nemocnice Emma rozpoznala místo, kde ji muži napadli. Lékař, který Emmu prohlédl, se zděsil. Její zranění byla vážnější, než se všichni domnívali. Podle všeho byla poraněna tupým nástrojem, a to nejspíše kapesním nožem. Útočník tak musel vynaložit ohromnou sílu, aby jí takto ublížil. U Emmy nakonec vypukne akutní zánět podbřišnice, dostává horečky a upadá do komatu. 4. dubna 1888 v 9 hodin ráno podléhá vážným zraněním a umírá. Tím, že byli útočníci dva, se odhaduje, že Emmu Jack Rozparovač nezabil. Zabil ji nejspíše gang místních mladistvých, který nejspíše přepadl i Emminu spolubydlící. Co je však důležité je to, že tímto ohavným zločinem policie otevřela případ, který jednoduše nazvala Whitechapelská vražda. Během roku však byla policie nucena případ rozšířit a složku přejmenovat na Whitechapelské vraždy. I přesto, že Emma Smithová nejspíše není obětí Jacka Rozparovače, je pro tenhle případ velmi důležitá.
Otevírá nám totiž příběh Whitechapelských vražd. V pondělí 6. srpna 1888 se policie setkává s podobným případem. Ten den prostitutka Martha Tebremová a její kolegyně Mary Ann Connollyová postávaly na Whitechapel Road a společně vyhlíželi zákazníky. Ženy si pak vyhlédly dva gardisté, kaprál a vojín. Společně pak popíjeli v několika okolních hospodách, až se nakonec, v čase mezi 23.30 a 23.45, skupina rozdělí do párů. Martha Tebremová se s vojínem vydala směrem k ulici George Yard, zatímco její kolegyně Mary Ann Connollyová se s kaprálem vydali směrem k ulici Angel Alley. George Yard byla dle spousta historiků jednou z těch nejnebezpečnějších ulic. Nacházela se hned mezi těmi nejlevnějšími byty, ve kterých dle novin East London Observer bydlali ty nejchudší z nejchudších. I přesto však tato ulice nabízela spoustu skrytých zákoutí na rychlý sex. Ulici tak využívalo mnoho prostitutek, které si sem vodily po setmění své klienty. Martha Tebremová nepochybně dobře věděla o tomto temném schovaném místě. Právě do těchto míst si přivedla svého klienta. Otázkou je, zda se jednalo o vojína či nějakého jiného klienta. Těžko říci, co a kdy se přesně tu noc odehrálo. Byla hluboká noc a obyvatelé okolních domů si žádných zvláštních zvuků nevšimli. Okolo 3:30 ráno se drožkář Alfred George Crow vrací domů z noční směny. Když jde po schodech ke vchodovým dveřím, všímá si, že na prvním podlaží schodů někdo leží. V té době bylo však běžné, aby například bezdomovci či povaleči spali na zemi na ulicích a v domovních prostorách. Proto si ležícího těla nevšímal a šel domů spát. Okolo 5:00 ranní odchází dělník John Sanders Reeves do práce. Také si všímá ženy ležící na prvním podlaží. Tentokrát však místo osvětlovalo vycházející slunce. Žena ležela v kaluži své vlastní krve. Muž rychle běží pro konstábla a následně i pro místního lékaře. Martha Tebremová byla velmi brutálně zavražděna. Utrpěla 39 bodných ran v oblasti krku, plic, srdce, jater, žaludku, podbřišku, prsou a vagíny. Podle všeho vrah použil dva typy nožů. Většina bodných ran byla uskutečněna běžným kapesním nožem, zatímco však rány v okolí prsou byly hluboké. Tudíž vrah musel použít, alespoň dle policistů, nějaký dlouhý nástroj. S největší pravděpodobností dýku. Po bližším vyšetřování se ukázalo, že oběť nebyla nijak sexuálně zneužita. Je otázkou, zda je Martha Tebremová jednou z obětí Jacka Rozparovače. Spousta policistů a vyšetřovatelů si myslí, že ano. Bohužel se za dobu více než 100 let už ztratilo tolik důkazů, že jediné, co s jistotou můžeme říci, je to, že v případu Jacka Rozparovače nic není jisté. Oficiální příběh Jacka Rozparovače začíná až vraždami, které odborně nazýváme kanonická pětice. 31. srpna 1888, 3:40 ráno. Povozník Charles Cross jde do práce. Zrovna jde podél ulice Bucks Row, což je velmi úzká dlážděná ulice, kterou z jedné strany zastínují tmavé velké skladové budovy a ze strany druhé obytné dvoupodlažní domy. Když se Charles pomalu blížil ke konci ulice, všímá si tmavé hromady čehosi, která leží na levé straně ulice. V té době se do takto úzkých ulic mnoho lamp neinstalovalo, proto si Charles nebyl jistý, co ta hromada čehosi vlastně je. Vypadalo to jako nějaká pohozená plachta. Charles si pomyslel, že by se mu jedna taková mohla hodit při jeho práci, proto se rozhodne hromadu prozkoumat. Čím přichází blíž a blíž, uvědomuje si, že ta domnělá hrouda čehosi ve skutečnosti není plachta, ale skroucené tělo ženy. Charles Cross v tu chvíli zamrzl na místě,
Netušil, jak v téhle situaci jednat. Najednou za sebou slyší kroky. Otáčí se a zjišťuje, že jde o jiného povozníka, Roberta Paula. Pojďte se sem podívat. Na chodníku leží žena. Oba muži se opatrně schrbují nad bezvládným tělem. Žena ležela na zádech. Sukně měla vykasanou nad úroveň pasu. Charles Cross natáhl ruku a dotkl se její horké tváře. Následně se pak dotkl i jejich rukou. Ty byly chladné. Já věřím, že je mrtvá. Robert Paul mezitím položil ruku na její hruď a pomyslel si, že ucítil mírný pohyb. Ne, já myslím, že dýchá, ale pokud teda, tak jenom velmi málo. Paul navrhl, aby ženu posadili. Cross se jí však odmítl znovu dotknout. Následně si možná poněkud bezohledně řekli, že přijdou pozdě do práce a že vlastně udělali nejvíce, co mohli. Stáhli jí sukni zpět, aby ji zakryli a následně se vydali do svých zaměstnání. Souhlasili, že pokud cestou potkají policistu, svůj nález mu ohlásí. Ani jeden z mužů si však kvůli tmě nevšiml, že hrdlo ženy bylo rozřezáno tak divoce, že byla hlava téměř odříznutá od ženina těla. Tělo ženy následně našel policejní konstábl John Neal, který šel po ulici krátce poté, co Cross a Paul opustili místo činu. Když pak na místo činu dorazil lékař, všiml si, že nohy mrtvé ženy byly stále teplé, zatímco její ruce už byly chladné. Díky tomu usoudil, že žena zemřela přibližně před půl hodinou. Je tak dost možné, že se vrah stále nacházel na místě ve chvíli předtím, než Charles Cross objevil tělo ženy. Co je zvláštní je to, že na místě činu bylo nalezeno pouze malé množství krve. Když k tomuto přidáme i fakt, že opět nikdo neslyšel žádný výkřik, je dost možné, že ženu někdo zabil na úplně jiném místě. Dále se pracuje s teorií, že útočník ženu podřízl až ve chvíli, kdy ležela na chodníku. Policie zpočátku nevěděla, kdo vlastně zavražděná žena je. Proto začali zkoumat oblast a pokoušeli se odhalit její identitu. Brzy na policii přišlo několik žen a identifikovalo ji jako ženu, která si mezi známými říkala Polly. Žila v nedaleké ubytovně pro chudé. Z informací, které policie získala na chudinské ubytovně, vyšetřovatelé zjistili, že Polly byl pouze jakýsi pseudonym. 43-letá Mary, nebo také Polly Nicholsová, byla prostitutkou. Kvůli nezaplacenému dennímu nájmu ji vyhodili z ubytovny a aby získala peníze na zaplacení, začala s prostitucí. Poslední, kdo ji viděl naživu, byla její velmi dobrá kamarádka Emily Hollandová. Bylo to v 2:30 ráno. Emily Hollandová spatřila Polly opilou, jak se opírá o zeď. Emily se snažila svou kamarádku přesvědčit, aby se vrátila na ubytovnu. Ta však odmítla. Řekla jí však, že se na ubytovnu brzo vrátí. Pak se odpotácela do hlubin temné noci. Přibližně hodinu a čtvrt poté se prostitutka Mary Nicholsová setkává se svým vrahem. Ten jí zakrývá ústa, začíná škrtit a následně jí do krku zabodává dlouhý nůž. Nikdo nic neslyšel. Vrah tak mohl v klidu odejít pod rouškou tmy. Je až neuvěřitelné, že pachatel mohl uniknout. V tu dobu musel být potřísněn krví. Pokud ale krev byla pouze na jeho rukou, nemusel vzbudit pozornost kvůli velkému počtu jatek v okolí místa činu. Člověk se zakrvavenýma rukama tu určitě nepůsobí nijak nápadně a zdá se, že tady to bývá celkem běžné. Pachatel pravděpodobně prchal z Buxrow přes Whitechapel Road a následně zmizel v raním ruchu kolem obchodů a tržišť. Policie si nejprve myslí, že Mary Nicholsovou zabil vražedný gang. Ten stejný, který zabil i naší první oběť, Emu Smithovou. To, že by se mohlo jednat o sériového vraha, si policie všímá až později, když počet vražd roste. Náš vrah si vybírá stejné typy žen. Prostitutky,
nebo domnělé prostitutky ve středním věku a zejména ty s pohnutým osudem. Bývají zraněny v oblasti hrdla, podbřišku a genitálií. Krátce poté, 8. září 1888, je nalezeno další tělo. Jednalo se o Annie Chapmanovou. V době její smrti jí bylo 47 let. Ve svém okolí byla známá jako tmavá Annie. Byla 152 cm vysoká, silnější postavy, měla bledou pleť, modré oči, tmavě hnědé kučeravé vlasy a tlustý nos. Trpěla tuberkulózou v pokročilém stádiu. Říkalo se o ní, že umírala. Údajně mohla trpět i syfilidou. I když měla problém s pitím, není popisována jako typická alkoholička. Její kamarádka ji popisovala jako skromnou ženu, která jen občas sáhla do pití. Ať tak nebo tak, byla známá svou zálibou v rumu. Annie byla naposledy spatřena v noci ze 7. na 8. září 1888. Annie si stěžuje své kamarádce, že je jí špatně. Dále říká, že se musí dát trošku dohromady, aby měla na zaplacení noclehu. Následně se v noci vrací na ubytovnu, tam, kde bydlela. Dle všeho byla u své sestry, aby jí půjčila 5 pence. Peníze však Annie utratí za alkohol. Asi hodinu poté se Annie znovu vrací do noclehárny. Jí vařenou bramboru. Správce po ní chce peníze za postel, ale Annie je nemá. Znovu tedy odchází, ale ještě na odchodu říká, že ať nikomu nepronajímají její postel, že se prý brzo vrátí. Annie se tedy vydává hledat klienty. Okolo 5:30 ráno je zahlédnuta s neznámým tmavovlasým mužem. Má na sobě hnědý klobouk a ošuntělý kabát. Muž se jí ptá. Hej, mohla bys na chvíli? Jo, mohla. Chvíli na to jeden ze svědků slyší výkřik. Pak už jen slyší to, jak něco padá na plot. Tělo Annie Chapmanové je objeveno krátce před 6. hodinou raní na dvorku obytného domu povozníkem Johnem Davisem, který zde bydlel. Žena měla nateklou tvář i jazyk. Na hrdle byly znatelně vidět modřiny o velikosti mužského palce. Opět, jako u ostatních obětí, měla Annie rozříznuté hrdlo. Jednalo se o 2 čisté hluboké řezy. Břišní dutina oběti byla otevřena do kořán. Střeva vrah vyjmul a položil je oběti na ramena. Z pánve byla vyjmuta děloha, horní části vagíny a další 2/3 močového měchýře. Ani jedna z jmenovaných částí těla nebyla na místě činu nalezena. Řezy byly vedeny naprosto čistě a nebyl poškozen žádný z vedlejších orgánů, což ukazuje na značné anatomické znalosti vraha. Odborníci se shodli na tom, že nůž musel být nejméně 15 cm dlouhý a velmi ostrý. Doktor George Baxter Phillips pak došel k názoru, že rány mohl způsobit nástroj, který používají lékaři při bitvě nebo porážeči na jatkách. Policie v tuto chvíli už začíná tušit, že by se mohlo jednat o řádění sériového vraha. Do té doby mu policie i noviny říkali různými jmény, jako je třeba Rudý zloduch, vrah z Whitechapelu nebo Kožená zástěra. 27. září obdrží ústřední zpravodajská agentura dopis, adresovaný jejímu šéfovi. Stojí v něm. Vážený šéfe, stále slýchávám příběhy o tom, jak už mě policie chytla. Ale pokud vím, tak zatím mě ještě nedostali. Zasmál jsem se nad tím, jak policie tvrdí, že je na správné cestě. Nebo nad tím, jak mě nazývají kožená zástěra. To já zabijím ty děvky. Budu je rozparovat, dokud mě nezabásnou. Ta moje poslední prácička, to bylo něco. Ta dáma neměla čas ani pořádně kvičet. Jak mě teď asi chytí? Miluju svou práci a rád bych začal znovu.
brzy o mě uslyšíte. Se mnou přijdou i malé hry, které si spolu zahrajeme. Z místa činu jsem si pak odnesl lahvičku té červené tekutiny, abych vám s ním mohl napsat tenhle dopis. Bohužel ale její krev zhoustla jako lepidlo a já ji nemohu použít. No, červený inkoust vám bude muset stačit. Možná bych mohl další oběti uříznout uši a poslat je policii. No, nebyla mi to zábava? Tenhle dopis zatím nezveřejňujte. Zveřejněte ho poté, co budu mít na kontě více obětí. Můj nůž je tak ostrý, že už bych nejradši zase něco podnikl. Hodně štěstí. Váš Jack Rozparovač. Jack Rozparovač v tomhle dopise nelhal. Zabíjení mu opravdu chybělo. Hned pár dnů poté totiž zabil rovnou dvě oběti ve stejnou noc. Elizabeth Strideová a Catherine Edousová byly zabity v časných ranních hodinách v neděli 30. září 1888. Tělo Elizabeth Strideové bylo nalezeno přibližně v 1 hodinu ráno. Příčinou smrti byl jasný řez na krku. Řez dlouhý asi 15 cm přerušil její krční tepnu a průdušnici. Oběť na sobě neměla žádná další zmrzačení, proto se dlouho nevědělo, zda Elizabeth Strideovou skutečně zabil Jack Rozparovač. Několik svědků pak později informovalo policii o tom, že tu noc viděli Strideovou s jakýmsi mužem. Každý svědek ho však popsal trochu jinak. Někteří řekli, že měl světlé vlasy. Někdo zase řekl, že měl tmavé vlasy. Někteří říkali, že byl nedbale oblečený. Jiní zase, že byl oblečený draze. Tělo Catherine Edousové bylo nalezeno na náměstí Mitre Square, a to 3/4 hodiny od nálezu těla prostitutky Strideové. Stejně tak jako u předešlé oběti, jí někdo rozřízl hrdlo. Čím se vraždy lišily je fakt, že vrah tuto oběť vážně zmrzačil. Její břicho bylo rozpáráno, levá ledvina a část dělohy byly odstraněny. Následně jí znetvořil tvář, odřízl nos, tváře a prořízl oční víčka. Dle policejního lékaře mrzačení trvalo 5 minut. Nedaleko těla Edousové byl nalezen křídový nápis na zdi, který naznačoval, že za vraždu mohou Židé. Tady je však velmi pravděpodobné, že graffiti nemá s vrahem nic společného a že souvisí s rasovými nepokoji ve Whitechapelu. Října 1888 pak obdrží ústřední zpravodajská agentura pohlednici. Stálo v ní. Nedělal jsem si legraci, když jsem vám říkal, že o mé práci uslyšíte. Během toho mého dvojitého řádění má první oběť trochu zakřičela. Tudíž jsem neměl moc času si s ním pohrát a tak jsem to musel ukončit rychle. Neměl jsem čas uříznout uši pro policii. Díky za to, že jste si schovali poslední dopis do doby, než jsem znova začal pracovat. Jack Rozparovač. V roce 2018 pak byl provedený lingvistický výzkum na univerzitě v Manchesteru, kde se zkoumal tehle dopis a pohlednice, o které jsem mluvil před chvílí. Nakonec bylo dokázáno, že tyhle dva texty psal jeden a ten samý člověk. Co je nutné podotknout je to, že i v těchto dopisech bylo spoustu gramatických chyb, stejně, jako tomu bylo například u Zodiaka. I v tomhle případě není zcela jasné, zda je skutečným autorem dopisu Jack Rozparovač. Policii totiž chodilo spoustu dopisů od jeho napodobovatelů. října 15. pak přichází další dopis. Tentokrát je adresován Georgi Laskovi, vedoucímu Whitechapelské domobrany. S dopisem přišla i zavařená lidská ledvina. Ta, která patřila Catherine Edousové. V dopise stálo. Z pekla. Pane Lusku. Pane. Posílám vám ledvinu, kterou jsem vzal jedné z žen. Druhou ledvinu jsem usmažil a snědl. To bylo moc fajn. Pokud chcete,
Můžu vám poslat i krvavý nůž, ale to byste musel ještě chvíli počkat. Podepsán? Chyťte mě, jestli můžete, pane Lusku. Dopis i s ledvinou pak George Lusk zanesl k chirurgovi Thomasi Openshawovi. Ten potvrdil, že se skutečně jedná o lidský orgán a následně zjistil, že ledvina pochází z levé části těla. Openshaw se nebál své zjištění zveřejnit v novinách. Krátce na to, 29. října 1888, přišel Openshawovi dopis. Stálo v něm. Šéfe, měl jste pravdu. Měl jste pravdu s tou levou ledvinou. Nedávno jsem byl v blízkosti té vaší nemocnice. Stejně tak i můj nůž. Málem nám zkazili hru, ale já myslím, že se dám brzo do práce a pošlu vám další vnitřnosti. Jack rozparovač. Viděl jste ďábla mikroskopem a skalpelem, jak se dívá na ledvinu. V tomhle dopise bylo tolik gramatických chyb, že se ani správně nedá přeložit. Podle odborníků se navíc jedná o podvrh. Je nutné říct, že vám nečtu všechny dopisy, které policii přišly, protože většina z nich, asi 300, jich byla prokázána jako falešná. Nyní se podíváme na možná poslední Jackovu oběť. Jde o Mary Jane Kellyovou. Její vražda se od ostatních poněkud liší. Všechny oběti Jacka rozparovače byly zabity venku a jejich smrt netrvala déle než pár minut. Mary Jane Kellyová byla zabita uvnitř, v jejím pokoji, který si pronajímala. Díky tomu vrah získal neuvěřitelně dlouhou dobu na to, aby ji mučil, mrzačil a pitval. Jedná se tak o nejbrutálnější vraždu Jacka rozparovače. Smrt Mary Jane Kellyové trvala 2 hodiny. Mary Jane Kellyové bylo pouhých 25 let. Zpočátku žila běžným životem. Měla rodinu, sourozence a dokonce i manžela. Ten pracoval jako horník. Po 2 letech od sňatku zemřel během exploze uhelného dolu. V tento životní moment se kvůli nedostatečným finančním prostředkům Mary rozhodla, že se bude živit prostitucí. Mezi svými klienty byla známá jako Ginger nebo poctivá Emma. Měla světlé vlasy, modré oči a světlou pleť. Podle hodnocení ostatních lidí byla značně atraktivní. Podle popisu svých přátel byla klidná a oblíbená. Ráda se napila, ale nebyla notorický alkoholik. Na spoustu známých působila vznešeněji než většina lidí v jejím společenském postavení. Jediným zdrojem informací o Mary Jane a jejím životě je Joseph Barnett, který s ní žil těsně před její smrtí. To bohužel znamená, že spousta informací může být zkreslená či nepravdivá. Barnett se k Mary Jane chová slušně a v případě nouze jí finančně vypomáhá. Jsou popisováni jako milý pár. V únoru či březnu 1888 se společně stěhují na Dorset Street, kde si pronajímají jednolůžkový pokoj. Mary v tu dobu s prostitucí na nějaký čas přestala. Na přelomu srpna a září však přijde Barnett o práci a Mary Jane se tak musí vrátit k prostituci. Problém nastane v okamžiku, kdy Mary Jane nechává ostatní prostitutky přespávat u nich v pokoji. Kvůli tomu vypukají hádky s Josephem Barnettem, který se nakonec od Mary Jane odstěhuje. Následující vyprávění popisuje události, které se odehrály v noci z 8. na 9. listopadu 1888. Mimochodem, tady jsem přímo čerpal z jedné české stránky o Jacku rozparovači, jejím autorem je Petr Horák. Ta stránka je úplně úžasná, je popsaná do těch nejmenších detailů, které já tady nestíhám pokrýt, takže určitě se podívejte, odkaz máte dole v popisku. A jdeme na to. Tak tedy, události, které se odehrávaly v noci z 8. na 9. listopadu 1888. Cituji. 19.30 až 19.45. Joseph Barnett navštívil Mary Jane. Od jejich rozchodu ji navštěvoval každý den. Ten den byla u Mary Jane na návštěvě další žena.
Pravděpodobně šlo o její sousedku Lizzie Olbrookovou. Následně Barnett okolo 8 hodiny odchází. Co se dělo mezi 8 hodinou a 23.45 se neví. 23.00. Podle dalších nedoložených informací popíjí se seriózně vypadajícím a dobře oblečeným mladíkem, který má tmavý knír. Prý je hodně opilá. 23.45. Sousedka Marianne Coxová vstupuje na Dorset Street. Před ní jde Mary Jane v doprovodu statného muže. Muž je ve věku 35 nebo 36 let, je asi 165 cm vysoký. Měl na sobě ošuntělé oblečení, dlouhý kabát a buřinku. Měl uhrovitou tvář, rezavý knír a v ruce si nesl pivo. Coxová je chvíli sleduje. Mary Jane se s mužem zastaví před dveřmi domu číslo 13. Když kolem nich Coxová prochází, popřeje jim dobrou noc. Mary Jane jí na to poněkud nesouvisle odpoví. Dobrou noc, právě se chystám zpívat. O několik minut později Coxová slyší Mary Jane, jak zpívá písničku A Violet from Mother's Grave, tedy fialka z matčina hrobu. Coxová jde kolem půlnoci znovu ven a slyší, jak Mary Jane zpívá tu stejnou písničku. Někdy v této době si Mary Jane dopřává své poslední jídlo, rybu a brambory. 30 minut po půlnoci. Catherine Pickettovou, která žije blízko Mary Jane, ruší její prospěvování. Manžel Pickettové si jde stěžovat. 1 hodina ráno. Mary Ann Coxová se vrací domů. Mary Jane pokračuje ve svém zpěvu. V oknech jejího pokoje se svítí. Ve stejnou dobu opilá Elizabeth Prátrová čeká ve vchodu do Miller's Court na svého manžela. Neslyší žádný zpěv a ani nevidí nikoho do dvora přicházet či z něj odcházet. Po půl hodině čekání se vrací do svého pokoje. 2 hodiny ráno. George Hutchinson na rohu Troll Street prochází kolem nějakého muže, ale nevěnuje mu pozornost. Následně potkává Mary Jane, která se ho ptá, jestli nemá nějaké peníze. Pane Hutchinsone, můžete mi půjčit 6 pence? Hutchinson odpovídá, nemůžu, utratil jsem všechny peníze v Romfordu. Mary Jane se s ním tedy ještě rozloučí a na odchodu ještě dodá. Musím sehnat nějaké peníze. Odchází směrem na Troll Street. Po cestě potká muže, kolem kterého předtím Hutchinson prošel. Muž položí Mary Jane ruku na rameno a něco jí říká. Pak se oba zasmějí. Hutchinson slyší, jak Mary Jane řekne, v pohodě. Muž odpoví, vy budete v pohodě po tom, co jsem vám teď řekl. Pak položí pravou ruku na její rameno a vydají se směrem k Dorset Street. Hutchinson si všimne, že muž nese v levé ruce nějaký balík. Až teď si Hutchinson muže důkladněji prohlédne. Má bledou pleť, menší knírek, tmavé vlasy, tmavé oči a husté obočí. Hutchinson později vypoví. Vypadal jako žid. Na hlavě má hluboce naražený měkký plstěný klobouk. Dále měl na sobě dlouhý tmavý kabát, bílý límeček, černou vázanku, která byla připevněna špendlíkem ve tvaru podkovy a tmavé kamaše se světlými knoflíky, které měl přes boty. Z vesty mu čouhal silný zlatý řetízek, na jehož konci byl velký červený kamínek. V pravé ruce měl rukavice a v levé již zmíněný balíček. Byl vysoký asi 170 cm a jeho věk Hutchinson odhadoval na asi 35 nebo 36 let. Hutchinson se rozhodne sledovat. Pár se zastaví před domem Mary Jane a asi 3 minuty spolu hovoří. Hutchinson slyší, jak Mary Jane říká. V pořádku, drahoušku. Pojď se mnou a budeš spokojený. Muž Mary Jane obejme a ta ho políbí. Ztratila jsem svůj šátek, říká Mary Jane. Muž jí dává do ruky červený šátek. Pak vejdou dovnitř. Hutchinson na ně čeká, ale když hodiny odbíjí 3 hodiny ráno, tak odchází. 3 hodiny ráno. Mary Ann Coxová se opět vrací domů. Z pokoje Mary Jane už neslyší žádný zvuk, ani nevidí světlo v oknech. Coxová už potom ven nejde, ale nejde ani spát.
Občas slyší, jak někdo přichází nebo odchází ze dvora. Ve 6:45 pak slyší, jak někdo odchází, ale neví, z kterého domu to bylo, protože neslyšela bouchnutí dveří. 8:30 ráno. Caroline Maxwellová vidí Mary Jane. To je dost prapodivné, protože tou dobou už měla být několik hodin mrtvá. Maxwellová popsala dopodrobna její vzhled i oblečení a neoblomně tvrdila, že si nespletla čas. Nakonec ale připustila, že ji moc dobře neznala. 10:00 dopoledne. I Maurice Lewis tvrdí, že vidí Mary Jane. Kvůli tomu, že podle vyšetřujícího lékaře měla být Mary Jane už dávno mrtvá, policie Louise ani nevyslechne. Nesrovnalosti ve výpovědích Maxwellové a Louise nebyly nikdy dostatečně vysvětleny. 10:45. Domácí Thomas Boyer si jde pro nájem. Klepe na dveře, ale nikdo neodpovídá. Zkusí vzít zakliku, ale dveře jsou zamčené. Odtáhne tedy záclonu v okně a když uvidí zbytky zmrzačeného těla Mary Jane, okamžitě běží za Johnem McCartym, majitelem budovy, který poté zalarmuje policii. Po několika hodinách, kdy zbytečně čekali na policejní psy, McCarty na příkaz superintendanta Thomase Arnolda rozbije dveře sekerou. Uvnitř najdou neuvěřitelně zmasakrovanou Mary Jane Kellyovou. Její oblečení je úhledně srovnáno na židli a její boty jsou u krbu. Mary Jane Kellyová ležela na posteli nahá. Její tělo bylo brutálně zmrzačeno. Maryino tělo bylo naaranžováno tak, že ležela na zádech s doširoka roztaženýma nohama. Vnější strana stehen byla zbavena kůže a masa, následně pak vrah odstranil i stěnu jejího břicha. Z něj pak vyndal několik orgánů. Ty byly nalezeny na různých místech pokoje, například děloha, ledviny a jedno ňadro byly pod hlavou oběti, druhé ňadro zase u pravé ruky. Játra vrah položil Mary Jane mezi nohy, střeva napravo a slezinu nalevo od těla. Kusy masa, které vyřízl z břicha a stehen, byly položeny na stole. Srdce oběti se nikdy nenašlo. Obličej měla Mary Jane rozsekán k nepoznání. Co se řezných ran týče, tak ty se nacházely i na všech končetinách a po těle. I nadále ve Whitechapelu umírají prostitutky. Co je zajímavé je to, že u jejich smrti už není stejný modus operandi, tedy způsob zabití. Většinou ty nové oběti nebyly zmrzačeny a nikdy ani nebyly zabity dýkou. Proto je už také neřadíme mezi oficiální oběti Jacka Rozparovače. Jedna z takových vražd má zase podobný modus operandi, ale nejedná se o prostitutku. Jedná se o malého chlapce. Dne 29. prosince 1888 byl 7letý chlapec John Gill nalezen mrtvý v Manninghamu v Bradfordu. Jeho nohy byly uříznuty, jeho břicho bylo rozevřeno a z něj vytažena střeva. Jeho srdce a jedno ucho se pak nikdy nenašly. To, že by chlapce zavraždil Jack Rozparovač, se usuzuje díky podobnosti s vraždou Mary Kellyové. Za vraždu byl pak dvakrát zatčen chlapcův zaměstnavatel William Barnett. Krátce na to byl však brzy propuštěn pro nedostatek důkazů. Jacka Rozparovače nikdy nechytli. Jeho identita je nám tak neznámá. Stejně tak jako u Zodiaka, tak i v případu Jacka Rozparovače bylo mnoho podezřelých. Říká se, že jich bylo okolo 300. Vyslýchaných bylo přes 2000. Identita Jacka Rozparovače je tak předmětem spousta diskuzí, konspiračních teorií a amatérského bádání. Lidé, kteří se případem zabývají, si říkají Ripperlogové. Těch teorií je opravdu mnoho a já třeba věřím, že každý z vás nějakou slyšel. Třeba můj kamarád grafik Štěpán Kváša, ten mimochodem dělal i logo pro tenhle pořad, tak mi vyprávěl teorii o tom, že Jack Rozparovač byl policista, který dokázal díky svému povolání zůstat nenápadný a dokázal zmizet, a navíc uniforma zbuzuje důvěru. Podle jeho teorie na to policie přišla a svého kolegu následně potají zabila, aby nevznikl poprask. Pokud máte nějakou podobnou teorii, tak budu rád, když mi ji napíšete do komentáře.
Mimochodem, někde se i tvrdí, že Jack Rozparovač byl cizinec, a to na základě gramatických chyb v dopisech. Teď se ale vrhneme na konkrétní podezřelé. Prvním podezřelým je John Druid. I přesto, že na něj nesedí mnoho důkazů, pro mnohé je podezřelým číslo jedna. John vystudoval univerzitu ve Winchesteru. Krátce po dokončení je zaměstnán jako asistent učitele v londýnské škole Blackheath. Kromě toho je John Druid velmi úspěšným advokátem. V roce 1885 po prodělaném infarktu umírá Druidův otec. Další tragédie postihuje rodinu v červenci 1888. To je Druidova matka umístěna do blázince s těžkou duševní poruchou. Následně poté John Druid přichází o práci. Vyhodili ho nejspíše kvůli jeho homosexualitě. Údajně dělal nemravné návrhy jednomu z žáků. John tyto životní rány neustojí a rozhodne se spáchat sebevraždu. V prosinci 1888 byl tento muž nalezený utonulý v Temži. Kapsy měl plné kamení. Druid byl úspěšný advokát a práce ve škole byla jen druhotným způsobem, jak přijít k penězům. Byl dobře známý i ve vyšších společenských vrstvách, takže by pro něj neměl být problém najít si nové zaměstnání. Tak proč sebevražda? Nabízejí se tu dvě možnosti. První je víceméně spekulativní. Týká se Druidovi údajné homosexuality. Byla ve škole odhalena jeho utajovaná sexuální orientace a on se bál následků? Ta věrohodnější varianta je ta, že se mu zhoršovalo duševní zdraví. Psychicky nemocná nebyla pouze jeho matka. Druidova babička spáchala sebevraždu a její sestra se o ni pokusila. Druidova sestra se později také zabila, když vyskočila z okna. Když si tohle všechno dáme dohromady a připočteme Druidovu ztrátu zaměstnání, dostáváme obraz muže, který stíhán nepříznivým osudem, se rozhodne následovat příkladu několika členů své rodiny. On na něj odstartoval inspektor McNaghten. Ten však neměl žádné relevantní důkazy a navíc celá jeho teorie je plná nepřesností. Žádný opravdový důkaz proti Johnu Druidovi neexistuje. Jediné, co Johna Druida a Jacka Rozparovače spojuje, je jeho vzhled. To však nic nedokazuje. A navíc John Druid ani Whitechapel neznal a neznal ani jeho okolí. Druhým podezřelým je muž jménem Severin Klosovský. Do Anglie emigroval z Polska, a to někdy mezi lety 1887 a 1888. Během doby vražd žil ve Whitechapelu. Tam pracoval jako holič pod jménem Ludvík Skolský. V roce 1903 byl pověšen za to, že otrávil všechny své manželky. Tenhle podezřelý je taky málo pravděpodobný, protože se v tomhle případě jedná o úplně jiný modus operandi. Mezi podezřelými jsou i lidé z královské rodiny. Konkrétně se jedná o prince Alberta Viktora, vévodu Clarence a Avondale. Podle teorií se princ během svého pobytu v Indii nakazil syfilidou a právě průběh této pohlavní choroby byl příčinou výkyvu nálad, změny princovy povahy a jeho vražedného běsnění. Královská rodina údajně věděla, že vrahem je princ. K činu se však odhodlala až po dvojité události, tedy po vraždě Elizabeth Strideové a Catherine Eddowesové. Tajně odklidí prince do soukromého sanatoria, z kterého ale uteče a zavraždí i Mary Jane Kellyovou. O Josephu Barnettovi jsme si už dnes povídali. Jednalo se o bývalého přítele poslední oběti, Mary Jane Kellyové. Barnett byl i několikrát vyslýchán, nicméně proti němu neexistují žádné přímé důkazy. S jeho jménem jsou spojovány hned dvě teorie. Jedna tvrdí, že Barnett zabíjel prostitutky z toho důvodu, aby udržel svou milou ve strachu z prostituce. Byl údajně velmi žárlivý. Druhá teorie říká to, že Joseph Barnett nebyl Jack Rozparovač, ale že i tak svou bývalou přítelkyni zabil a celé to narafičil tak, aby to vypadalo jako dílo známého sériového vraha.
Jedním z podezřelých je i Lewis Carroll, spisovatel, který napsal Alenku v říši divů. Podle jedné teorie měl být zároveň i brutálním sériovým vrahem. Podle jistého Richarda Wallace začal spisovatel několik let před svou smrtí mordovat prostitutky, protože se po životě plném nemocí a traumat z nejasné sexuality definitivně zbláznil. Ze svých zločinů se měl vyznat v komplikovaném románu Sylvie a Bruno. Tahle teorie ale není mezi odborníky uznávaná a většina z nich se jí směje. V současné době je tím hlavním podezřelým Aaron Kosminski, polský emigrant pocházející z města Klodava. Byl zaměstnaný jako holič v nemocnici. Už v době vražd byl považován za jednoho z podezřelých. V roce 1891 byl dokonce hospitalizován v psychiatrické léčebně, když vyhrožoval jedné ženě nožem. Minulý rok, tedy v roce 2019, se případem zabývali biochemici Jari Louhelainen, John Moores a David Miller. Ti prozkoumávali hedvábný šátek jedné z obětí a získali z něj vzorky DNA. Ty pak porovnávali s genetickou informací potomků oběti Catherine Eddowsové a Aarona Kosminského. Stopy krve a spermatu, které chemici podrobili rozboru, se ukázaly být shodné s DNA příbuzných Kosminského. Někteří vědci se ale k tomuhle výzkumu staví skepticky, konkrétně poukazují na nedostatky v téhle studii. Poukazují například to, že ty vědci nezveřejnili konkrétní, přesnou informaci DNA, která by to 100% potvrzovala. Teď ale mám pro vás pár zajímavostí. Jack Rozparovač byl předlohou pro spousta hororových postav a příběhů. Byl inspirací od příběhů s Sherlockem Holmesem až po japonské erotické horory. Bylo o něm napsáno spoustu knih a také natočeno spoustu filmů. Já vám konkrétně doporučím ten z roku 2001, jmenuje se Spekla a hraje v něm Johnny Depp. Zajímavostí také je, že ve voskovém muzeu Madame Tussauds, konkrétně v síni Hrůzy, voskovou figurínu Jacka Rozparovače nenajdeme. Je to z důvodu, že muzeum se řídí pravidlem, že pokud není něčí podoba známa, tak jeho podobiznu nevytvoří. Místo toho je tam vyobrazen jako stín. Tak jo, dámy a pánové, já vám děkuju, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak mi můžete dát like a odběr, moc mi to pomůže. Popřípadě mě můžete sledovat na Facebooku nebo na Instagramu. Nebo mi můžete koupit kávu na webu Buy Me a Coffee. Tak jo, to je pro dnešek vše, zatím se mějte a uvidíme se u příštího videa. Zatím se mějte, ahoj.